Kam tak brzo? Ale... jdu za mámou. No ty máš taky matku? Kdo by to byl řek? Kam šel ten magor? Rodinné záležitosti. Stalo se něco? Šel jen za mámou. On má taky matku. Práce. No fakt musím. No to je škoda, když jsme teď chvilku sami. Já vím, ale vrátím se brzo. A všechno to doděláme. Který prase! Prase, prase! Fuj! Ah! Čau, mami. Čau. Tentokrát dovoz z Anglicka. Je to trochu silnější, tak si dávaj bacha. Niektorí hovorili, že s tým mali problémy. Tak už to dáš celé naraz. Jasně, mami. Kdyby si neviděl, nepočul, alebo se začal dusit. Zober si toto. Ale bacha, len v krizových situacích. Jo. Dík. Prachy, že? Díky, čau. Já ho fakt zabiju. Už zase. Já jsem, že je zloděj. Ale není, tak ho nemlakne. Když to není zloděj, tak je to čuně. Co jsi proved? Je, to mi to dneska sluší. Cože? Ty,
Ty řasy, ty vlasy, ty zuby. Ten nos, ty jsi dokonalý typ archetypskýho muže. Co to meleš? Ona tě praštila do hlavy. Co jsi říkal? Seš v pořádku? Co ti teda dala? Nechápu, jak jsi mohla myslet, že jsi zloděj. No jasně. To je tou otřesnou šustákovkou. Počkej, přinesu ti vodu. Nemusela si ho tolik mlátit. No za stolik jsem ho nezmlátila. Se podívej, jak vypadá. Pořád stejně blbě. Díky. Matěj, pojď sem. Mohlo by to chvíli počkat. Nemohlo. Co se děje? To je to tvoje, budeme sami, všechno se skyhne. Musíme to řešit teď. Boris je na tom fakt špatně, nemůžeme to probrat potom. A po čem? Až mu implantují chybějící část mozku? Co to děláš, chlape? Ježiši, kde jsi vzal tu rybu? Neboj, bratře. Všichni žlační a žíznivějí, všichni ti nasyceni budou. To by to přijde normální. Co, že vaří nebo jak mluví? Možná je nemocnej. No, možná má prasečí chřipku. Teď se na něho podívej. Moc vtipný. Radši zavolám jeho mámě. Tak na tohle si počkám. Tak volej. Ale děláme správnou věc, že jo? Volej. Haló? Haló? Tak co, vyklop to. Tomu nebudeš věřit. Borisova máma je chlap.